Dámy a pánové, vítáme vás. Rok se s rokem sešel. Přesně tak a my tady opět v našem studiu. No, pamatuj si, když jsme začínali první díl, kámo. První díl vlastně byl o Survivoru. Pamatuju. Pamatuju si to, jako by to bylo dneska, když jsi za mnou přišel a řekl si, já to s někým jiným dělám, nemůžu, musím to dělat s tebou. To je já jsem v té době vůbec neměl rád reality show, kámo, a ty jsme za rok. Jsem milovník reality show, který bez nich nemůže žít. To je nádherný. Ano, jako. A vy všichni, kteří nás sledujete, jste taky součástí tohohle úžasného projektu, za to vám strašně moc krát děkujeme. A já se přiznám osobně, nevím jak ty, ale já jsem se už nemohl dočkat. Já jako Survivor, kámo, když už byl, vlastně když končil Big Brother, tak já už jsem si říkal, ty už to je, ať už to je. A kámo, to, co odhalil za soutěžící, tak to je masakr, Jakože, já si myslím, že to není vůbec špatný. Já si taky myslím, že to není špatný, a, absolutně vůbec uh, jsem neřekl ani na jediného člověka, uh, že mi to přijde na... Jo, jakože většinou, když se vždycky odhalej tyhle ty jména, tak uh, se objeví jako kritici na sociálních sítích, no, to je a, vždycky... což je klasika, ale myslím si, že teď, když jsem sledoval ty fora a nějaký ty jako stránky, tak ta kritika nebyla zase tak úplně šíleně velká a spíš spoustu lidí si tam našlo svého favorita i hned. Hmm. Jako. Hele, ono, teď tenhle rok je to jiný, že se to hodně přetáčí. Jo. Což pro nás, já nevím, vole, no, jakože bude to, bude to ty lidi už budou dávno tady, že jo, jo. a budou muset žít v nějakém jako inkognitu. Jo, školu, jo, je to, je to, myslím si, že je to od, o minimálně třeba o dva týdny víc než uh, loni. Jo. Že, jo? tak nějak ja, jako pro tak tenkrát tam někdo vypadl a čekali jsme na něj, když nepřijel. Tady už ten člověk bude. Jo, jo, třeba podle mě už teď jsou doma, třeba někteří. Jeden, já. možná nebo dva. Určitě jeden. Víš? Určitě, ano. Jako dobrý. Tak každopádně, asi jste si všimli i naší výzdoby. My bychom teda chtěli poděkovat uh, televizi nova. Uh, máme vlastně jakoby věci, které uh, jsou spojený se uh, Survivorem. hodně. Vlastně je to Kokos. Uh, máme tady rýži. Máme tady i nálepky, vlastně, které jsou znaky týmu. Jedná se vlastně o znak titánů a lovců, což jsou oba dva kmeny. A pak tady máme ještě přesadlo, což by nám vlastně Pítr. Pítr by nám ukázal, Pítr, že jo? Pítr by ho nepotřeboval. Pítr ten by ho ani nepotřeboval vlastně. Pítr by ho nepotřeboval. Jo, je, je to tak, no. Je tady vlastně, uh, vlastně každý, kdo přijde ze Survivoru, mega hezká čepice. Bráško, můžeš si ji vyzkoušet? <laughs> prosím tě, fakt, já, já bych to chtěl, chtěl to vidět. Já dí to díl. Já bych to chtěl vidět. Jo, dáš to vidět, celý díl. Celý díl, dám. Ta <laughs> Prosím, ne ne, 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 Kubo, dej to tak, jak to je. Tak to je mega dobrý. Je to dobrý. Jo. Čau lidi. Já jsem hrozně rád, že, že jsi vlastně se obětoval. to. <laughs> je to dobrý. Nech ty, jo, mega. Já si to chci ne, brácho, upra... ne, ne. Můžeš mě to nechat upravit. Prosím, nech si takhle. Takhle ti sekne, podívej se na lidičky. Když si trošku do strany, tak a malinko. Tak, super. Bomba, kámo, vypadáš jak strýček pompově, bane. Kámo, tak ty jsi zlek, De, nech si to! Já, tak já si to chci upravit, nejenom. No, takže jenom, abyste věděli, lidi, tak uh, většinou se tam <laughs> To nejde, no. Ne, nevadí. Brácho! Já nedám to, kámo, je to... Dej šší. to! No, ty vole, máme po výzdobě. Tak to nejde, tak to zkus udělat nějak. Mám nervy už ses. Hele, co jsi takový ty Máš nějaký problémy? Nemám, jsem vcejku. Řekni lidem, ne? Já, Já jsem v cajku úplně. A co ty, ty, už jsi nepřestal ještě tady s tím? <laughs> Nech to. Uh... No. Tak ta je dost dobrá. Lepší ne? Ty p... ale jak ti slušíte. Jako vážně, nebo ne? Jako fakt, kámo. Jo? Ty vole. <laughs> Survejle! Konečně jsi s tím spojený, bráš. Konečně jsem se dočkal. Jo. Tak. Takže tady máme věci od Survíka. Od Strady Survíka. A ještě, jestli mi dovolíš. Dovolím. Tak ještě předtím, než se pustíme vlastně do toho prvního dílu Survivorů, Survivoru, tak tady máme další věc a to je, že vzhledem k tomu, že jsme reality show podcast, tak jsme zbudili asi nějaký zajímavý ohlasy i Jinde než jenom u klasického publika. Čepice mega bráška. A to je, že se třeba e, líbíme asi i lidem třeba z televize, televize Nova nebo z že se jim líbí asi, jak to děláme. A tudíž e, tady máme pro vás jednu takovou nabídku. A tou nabídkou je, že se bude rozjíždět další nová reality show, která bude vlastně historicky úplně premiérová v Čechách. Čechách. E, co jsem takhle slyšel, už když jsme začínali náš podcast, ty si máme pamatuješ, to tak spoustu komentářů bylo ze Slovenska, si budeme dělat i růži pro nevěstu. A budem. A budem. Asi budem. Uvidíme, jak, jak se to rozjede, ale vy máte jedinečnou možnost. Máme tady nabídku. Se přihlásit. Přesně tak. Vlastně dámy, ne? Dámy, je to tak. Dámy. Je to pro holky. A když vy tam do té přihlášky napišete reality show podcast. Přesně tak tak budete mít, si myslím, že větší šanci, že vás vyberou. Přesně tak. Takže, Protože máme tam trošičku očíčko. Nějaký vočko. očko. Takže, tam, ale... děvčata, holky, uh, můžete být v životní situaci, kdy si říkáte, že byste chtěli zkusit něco novýho, yeah. Jo, Nevyšel vztah, práce na prd, nebaví vás život. Uh, myslím si, že reality show dokáže být uh, i docela takový dobrý impuls, uh -huh. dá se říct, ne? Do života. Něco novýho, ta čepice je dělo, ne? To je jedno. Každopádně, takže děvčata. Uh, růže pro nevestu. No, Růže pro nevěstu. Pro nevěstu. Pro nevěstu. Nová reality show. Uh, já nevím. Už já... Teď se můžou přihlásit, ne? Už na teď nova... se můžete hlásit. Nova na tak Casting, nebo něco takového dlouho. My vám určitě hodíme odkaz sem. A stačí, když do popisku, tak tady bude odkaz. <laughs> A. Stačí, když tam do popisku, tam asi po vás budou nějaký vyplnění formuláře, medailonek, video, třeba něco takového. A kdo, kdo se přihlásí, tak ať mi to pošle, já to přezdílim. A budu moc rád a budeme vám fandit a budeme budeme vám fundit, uděláme vám hezký jakoby fanklub. Pro ty z vás, kteří úplně nevíte, o co se jedná. Jedná se o to, že budete vlastně bojovat o srdce nějakého milionáře? Jo. Asi? Je to tak? Nebo prostě nějakého chlapce, který by měl být asi pohledný, měl by být fajn. A měl by mít lové, ne? Měl by mít lové, si myslím. Takže holky, růže pro nevěstu, je to o tom, že vlastně... Třeba tam budeš ty? Mysl, třeba tam bude. já, kdo ví. Stop, če, Pohlednej lovatej. <laughs> <laughs> Takže růže pro nevěstu, uh, vlastně tam, tam ty růže hrajou velkou roli, že jo? Protože já si myslím, že oni tu růži musí dostat. Pokud nedostaneš růži, hmm. jdeš domů. Ano. Takže holky, ještě jednou, uh, růže pro nevěstu, té ve to i na boju, určitě. Takže přihlašujte se a pište jim tam, že jste z reality show podcast. Pište jim to. Tak, dámy a pánové, aby jsme vás teď zase vzali zpátky tam, odkud jsme, se, odkud jsme přišli. Uh, je to Survivor. My přesně, já nechci říkat, že je to přesně rok, protože je to asi díl, trošku ne. Je to rok a třeba měsíc a půl. No, ale každopádně bylo to naše první video spolu. Na YouTube vlastně. A hmm. ani v tu, v tu dobu jsme nevěděli, že, že to takhle bude, že budeme fungovat rok, víte, a že budeme, jakože, táhneme na další rok, že jsme oblíbení u lidí a že nás to baví. Jako... Máme za sebou vlastně už 3-4. Uh, tři, čtyři? Tři, čtyři máme Masterchef, Love Island, Big Brother, Survivor. Hmm. Takže 4 čtyři čtyři re reality show. Reality show. Potkali no, spoustu jsme hostů, spoustu zajímavých hostů, který má se do dneška s některýma prostě stýkáme, bavíme. Já. Třeba já dám příklad s Brunem s, je, z, z Lafajlandu. Uh, s Tomášem si furt s výhercem Survivora, který bohužel nemohl dneska dorazit, což je škoda. A, a další a další, je jich spoustu. Natálka Kočendová, ta, ta se mnou ještě pracuje dokonce, takže f, f, prostě ty lidi z těch... Ty vazby tam jsou a jak jsem ti říkal, já už u prvního dílu, ty jsi mi vždycky smál, že jsem si udělal podcast, protože jsem se chtěl potkávat s těma lidma, že a ty jsi splnil sen. Takže já jsem si splnil sen, dá se říct. U vás splnil sen, třeba kluci z Masterchefa byli úžasní, kteří prostě sem přišli, přinesli jídlo, pokecali vlastně a pak, pak výherce vlastně nám uh, nabídl. I, ho, I holky z Masterchefa. I holky z Masterchefa. Bylo, ne, bylo, to skvělé, byla to skvělá jízda, ale bohužel bude končit. Ne, ne. ne. <laughs> <laughs> Budeme to dělat do té doby, dokáž vás to bude bavit, dokáž Kuba se třeba neurazí na mě a tak, ale, ale děláme to hrozně rádi a jsme rádi, že zase přišel Survivor. Kámo, v té čepici máš mega dobře. Fak Fakt, vásko. já ti jenom chci říct, že jestliže nikdo je Survivor, tak seš to ty. Dík. Dík všem. Tak co, jdeme na to? A uh, my si představíme vlastně všechny soutěžící. všechny soutěžící a řekneme si k ním pár pár vět, pár trinás, vět, jako napadnou. Si, jako přesně jsme dělali před rokem, mm. jenže já jsem ten díl ani neviděl vlastně celý, ne, já, já si to nepamatuji, že jsme to řešili, ale vím, že byl mega vtipný, který už také nebude, protože to je jak když jsi s někým manželství, že jo, už to taky není takový. <laughs> <laughs> jsi odporný, konec. Tak počkej, tak jdeme na to, já to otevřu. Jinak, skvělá aplikace Survivor. Já bych možná neměl dělat asi reklamu, ale apka Survivor CS, výborná, musím říct, je přehledná, jsou tam všichni, všichni soutěžící, jsou tam videa, hlasování tady pak bude, co koukám, uh, jsou tady statistiky, no je to jako fakt hustý. Musím říct, Musíte že to, to základní fakt který jako potřebuješ vědět, podle mě se tam jako dozvíš. Ne, vypadá to fakt jako dobře, kámo to úžasně. Tak jo, tak, dáváme soutěžící a na prvním místě je holčina, která vlastně už v nějaké reality show byla. Nikdy jsme ji tady neměli. To je hustý, veď. A třeba, uvidíme, třeba uvidíme, se dostane. uvidíme, jestli ji tady budeme mít. Je to Ráchel. Ráchel Karnižová. Ano. Uh, přečtu info, který tady je? Můžeš, jo? můžeš. Rachel je modní návrhářka influencerka, která má svou vlastní značku oblečení. Mezi její koníčky patří cvičení a chození na párty. Uh -huh. Pochází z malé obce na Slovensku s názvem Drienovská Nová ves. Do Love Islandu se přihlásila, přihlásil, aby překonala své hranice. Narodila se ve znamení Lva, měří 162 cm. Je také účastnící uh, reality show Survivor 2024. Do soutěže se přihlásila kvůli tomu, že miluje adrenalin a s Klódem vlastně se rozešli. No, co ty, co, co ty říkáš jí jako soutěžící, kámo? Hele, asi mi tam jako zapadá nějakým svým způsobem. Jako kdyby, hmm. kdyby mi někdo řekl, že hele, někdo z Love Islandu bude, uh, bude v Survivoru a bude to holka, tak bych si asi typnul jí. Fakt? Jo, asi jo. Jo, ona je taká průbojná, je prostě, jde do toho uvidíme, no, jak jí tam budou kousat ty uh, ty vlastně spolu soutěžící, že jo? Jak, jo, tak jak, ona jak si umí je, otevřít A že jo? Otevřít jako fakt, jako. Asi se nebude bát uh, nějaký Konfrontace. konfrontace. A taky hlad a tady ty věci dělají svoje, že jo? jo? a když si vybavím, co jsem takhle viděl na sociálních sítích, tak dost po návratu z Love Islandu makala, což jsem viděl, jako, že byla skoro každý den jako v posilovně. Takže si myslím, že fyzicky bude asi, jako kondičně na tom bude možná dobře, si myslím. Myslíš si, že tam může započnout nějaký románek z její strany k někomu, protože ona, ona o sobě říká, vole, že je jako, extrémně, asi... jako, že, ráda flirtuje, že ráda flirtuje má ráda a tady to. Jo? Jenže zase máme takovou zkušenost z minulých Survivorů, že tam že se na... pod úplně vypne. Jo. Jo. Ale já si myslím, že u Rachel se jen tak nevypne. Uh, jak typujeme Rachel? Myslíš, že se dostane daleko, nebo? Ty vole, já když jako nad tím přemýšlím, tak si myslím, že uh, asi jako ne. A že se tam nedostane z důvodu toho, že prostě, že jí to tam spíš bude Myslím. Já. To si myslím já. Ale jako neříkám, ne že, že slabý uh, jako slabá soutěží to vůbec. Já osobně si myslím, že bude urákat strašně důležitý na jakou stranu se přidá. Jestli zrovna ten člověk, který ji nesedne, protože já věřím, že ona je takový typ, že jakmile ji někdo nesedne, tak k němu nevyjadřuje vůbec žádný sympatie a ba naopak si myslím, že může působit dost negativně. Uh -huh. A když to bude zrovna člověk, který bude silný v tom kmeni tak se bojím, že ona nebude úplně zvládat tu hru natolik, aby dokázala odebrat ze sebe ty emoce. Mm -hmm. Víš, takže podle mě uvidíme. Uvidíme, necháme se překvapit. Hele, vlastně, jak se bavíme o tom Románku, samozřejmě víme, že druhý soutěžící, který ho tam máme, tak venku uh, už uh, nějaký Románek má, že jo, který jako je velmi, velmi, velmi uh, známý. Uh, jdeme rovnou na něj. Ano, ale... Zrovna třeba tady ty dva lidi, kámo, si myslím, že to k sobě můžeme mega <laughs> jako vážně? nedělám si ba... jako, vážně? jako fakt si myslím, že se vole... Jako, se teda o Sebastianovi, Bojíme se o Sebastianovi, Navrátilovi, ale já svým kamarádovi, kámo, dlouholetýmu, který vlastně do Survivoru šel, což pro tebe to byla velké, velký překvapení, veď? Když jsme bylo, se o tom bavili. Bylo to překvápko, ale na jednu stranu mi to ale dává smysl, vzhledem k jeho novému vztahu s Andrejkou Bezděkovou, že jo? která vlastně byla, byla třetí byla ne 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 myslím že vypadla kolem šestého sedmého místa A. ale dostala se hodně vysoko jako říkalo se jí Švýcarsko mm -hmm. přece že byla, byla to taková jo. jako neutrální ale já si myslím že jak znám sébu tak séba by si to asi nelajsknul či séba je před kamerama hodně opatrný jo. Mm, já jsem nelajsknul já jsem v životě neslyšel jenom tady to slovní spojení jako nelajsknul slyšel A. jsem nelajznul a nelískru? Nelískru jsem, jsem ještě nikdy neslyšel. Píšte ale... do komentářů, kdo zná ty Kámo, to neexistuje. Existuje. Kámo, takhle. Uh, Seba je na delší povídání, si myslím, i dokonce, protože uh, já jsem na něho strašně zvědavý. Okay. On je dost zvláštní. A hlavně uh, si se s ním dlouho nestýkal, že jo? Takže ty, ty lidi se mění postupem času ale seba je dost furt stejný. Okay. Jako uh, se, seba, a to málo kdo ví, je ohromný manipulátor. Umí Sebastian umí ohromně manipulovat s lidma, ale tak, jak on potřebuje. Je v tomhle tom mega šikovný a myslím to jako i v dobrým. Jako. Je v tomhle tom je strašně šikovný. Na druhou stranu je seba taky dost ten typ, že jakmile mu někdo nesedne, tak to dává dost najevo. Uh -huh. Jo, a bude strašně zajímavý sledovat jakoby Sebastiana před těma kamerama, protože on je, on není jako uh, moderátor, on není jako úplný alfa před kamerou. Jako. On je dost šikovný v tom, co dělá, jako uh -huh. muzikant, hudebník, je strašně pracovitý, ale uh, dovolím si říct, že před kamerou není úplně sám sebou. Uh -huh. A jsem mega zvědavý kámo. Ok, na něj jsem, já jsem na něj taky zvědavý. Ale když se budeme bavit o soubojích, o fyzické stránce, tak si myslím, že tam bude výkonnostně jako jeden z nejlepších. Uhum. protože uhum. Vidět, tak že je to mladý kluk. Vypadá, je, mladý je to... kluk, dbá Význam. na sebe, trénuje uh, dlouhý roky, jezdí na snowboardu, je dost šikovný ve sportech. Uhum. Takže si myslím, že uh, v tom kmeni titánů, ve kterém on bude, si myslím, že pro ně samotný bude dost dobrý si ho tam nechat co nejdíl. Já k němu přečtu to psaní. jo? jo? Sebastián je hudebník, který má stejn, stejnou jmenou kapelu. Pochází z Liberce, rád jezdí na snowboardu a boxuje. Hudbě se dostal díky sportu. Dokáže se dobře vcítit do situací a lidí. Dříve chtěl být psycholog. Chce, aby ho lidé poznali takového, jaký je. Je soutěživý, citlivý a průbojný. Narodil se ve znamení střelce. 32 let. Dva ne no, myslím. Ty vole, jak já. No, no, no. tak to já si myslím, že je mladší, kámo. No, no, no. Hustý. No, tak jsme zvědaví na sebe, kámo. Já jsem velké očekávání. Ohrom, ohromně zvědavý, jako. Ohromně. No, dalšího tady máme. Uh, pojďme přeskočit klidně dolů teďka. Ať nejdeme jenom k Mentitánu. Co ty na to? Jo, já na to jsem ve jo? Jo. Takže začneme Iva Skupník. Počkej, já si jenom nevyhledám. Iva Skupník. Hezká SK ženská. Krásná. Mm Hezká -hmm, mm -hmm. baba. myslím si, že oko, oko pánů. <laughs> o, o, nejedno... Oko pánů. <laughs> ne, ne, jak zlo. Oko pánů. <laughs> nejedno, nejedno, oko pánů nezůstane neaktivní. Oko pánů v oko... <laughs> <laughs> mare, já ti jenom chci říct, že právě řekl Ondra Novotný, mare, vzal si to ještě tu čepici. <laughs> Dobrý. Uh... Mám přečíst Ivu. <laughs> <laughs> si mě fotíš, zde kdeši. Ukaž mi to. <laughs> to je strašný, tak ty jsi měl hál celou dobu. Ty jsi mi celou dobu lhal. Hele, všechny, všechny okapánů, ty vole, teďka na tebe koukají a, a jsou s tím v pohodě. Dobrý, tak. takže Iva. Mm -hmm. uh, předpokládám, že Dixipo, náš stříhač, si dá uh, tu práci. že Já doufám, že si dá. Že vždycky tady se objeví fotka toho ano, soutěžícího. Ano, ano. A přiblížení a oddálení. Jo, a si dvě... tak. A nebudeme to to, to by se pak Tady Dominik náš, vejdou čau s tím. Jo, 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 takže Iva... Kmen uh, lovců. Uh -huh. uh, iva je auditorka, pochází z Krkonoš. Uh -huh. Je vdaná a okolí očekává, že s manželem založí rodinu. Dětem se nebrání, ale nyní si chce splnit velkou životní výzvu jménem Survivor. Ráda plave, jezdí na kole. Je komunikativní, přátelská a ráda pomáhá lidem. Je ráda ve vůči pozici, ale dokáže fungovat i v týmu. Narodila, si, narodila se ve znamení Bíka. 20, 29 let. Hmm, hmm, hmm. Tak ta bude, ty vole, ta bude, to bude tvrdý oříšek. Tvrdohlavá holka, protože já jsem taky Bík, takže vím, jaký Bíci jsou. Jsou citliví, tvrdohlaví, hmm. týmový. soutěživí, týmoví. Tak jsem zvědavý. Jsem taky na to zvědavý, protože uh, Iba vypadá jako velká sympatěčka, kámo, která... to by mohla být, kámo, za mě taká Hanka. Víš? I dost připomíná. Tak hmm. jako, že fakt soutěživá, jako fakt super v těch soutěžích. Uvidíme. Akorát, že Hanka to tam vlastně nezládla po psychické stránce. No právě, že jo. A to, to, že má doma přítele, bole, kterým chtěla dítě, jestli jí to tam nesemele trošku. No, víš? zároveň je skrkonož, to znamená, jestli je zhor, tak <laughs> lidi z hor vydržejí hodně. <laughs> to nebo ne. Tak to ona je horálka, ne? Ale tak ráda plave a jezdí na kole, jo, kámo, což jsou to všechny... To se na horách dělá, jo, no. hodně jezdíš na kole. Jo. A... <laughs> tam dostaneš Berana, víš? Jo. <laughs> favorita. Jo. Ne, tak uh, Iva, uh, uvidíme. uvidíme. Každý tam má svýho favorita, kámo. Uvidíme. Uh, jsem na ní zvedavý. Stejně Taky. jako... Uh, je pro nás, uh, asi ty první díly budou stěžení pro nás. Kámo, já se na to těším, Děláme obrázek mě, jako asi mě, mě, větší. Mě hrozně, mě hrozně aha, aha ty vole, tak Kristýna, jo? Kristýna je, podívej, co je Kristýna, kámo? Kristýna je policistka. Aha, takhle. Aha, tak tady na... se líbá, ty vole. To, Kristýnko, Kristýnko. Takže Kristýna, jo? Tak přečteš o ní popise. Přečtu. Kristýna je policistka u pohotovostní motorizované jednotky. Volný čas stráví se svým snoubencem a psem. Chtěla by se stát první ženou, která vyhraje Survivora. Má ráda adrenalín, ale nemá ráda limity. V soupeří chce vyvolat důvěru, je cíle vědomá, soutěživá a přátelská, narodila se ve znamení blíženců. Co si o tom myslíš? Je 29 let. To, tady ta věta, jo? V soupeřích chce vyvolat důvěru. To se mi líbí. To se mi líbí. Líbí se mi to, že... Není to cesta do pekel? Ne. Já si právě myslím, že důvěra je jedna z nejdůležitějších jako součástí hry Survivor. Mm -hmm. Protože v momentě, kdy nejseš důvěryhodná osoba, tak seš prostě jako uh, h, loutka. Seš tam na odstřel. Podle mě. Jaký na to máš názor ty? Ty vole, uh, já si myslím, jo, jakože musíš být takový, že ti jako lidi věří, ale jde o to, jestli ty hraješ tu hru nebo ne. Jo, jestliže ti věří že si fake, vole, tak jako je to, kámo, je, je to strašně jako dá se, je to, je to složitý. Já si myslím, že důvěra uh, že důvěru si tam jen tak nezískáš, kámo. Získáš tam, víš co, taký jsou spíš, než důvěru. Za mě. Určitě, ale věřím tomu, že ty situace, které uh, tam nastanou uh, v tom survivoru, tak ty vlastně jediný, co můžeš mít, je právě ta důvěra. Uhum. Víš, jakože samozřejmě, že nebudeš naivní, nebo jako neměl bys být naivní, Jasně. ale ty vlastně v těch momentech tam tu důvěru mega potřebuješ. A mega si budeš vážit těch lidí, u kterých tu důvěru nejdýl, po, po, po nejdelší dobu budeš mít. Samozřejmě, že ta důvěra není věčná v té hře, jo. Mhm. Protože uh, tam se to mění. Ale. Podle mě, pokud prokážeš lojálnost a důvěru určitým, určitým lidem, uh -huh. tak tě to právě ta důvěra tě může právě dostat hodně vysoko. Uh -huh. Protože v momentech, kdy tam jsou různé tahy, kdy třeba ty můžeš prokázat důvěru tím, že se podělíš třeba o nápovědu k imunitě, nebo že se podělíš o to, že řekneš určitým lidem, že tu imunitu třeba máš, nebo jo? že jí má někdo jiný. Nebo že jí má někdo jiný, jo? A je strašně důležitý nevyvolat podezření o tom, že jsi podrazák. Protože uh, ty lidi si tam dost pamatujou, si myslím. A pamatujou. Ale jo, ale to, se, to chci jako říct zase doplnit, že když jsi podrazák, jo, a projdeš dál, tak ty lidi se tě bojí kam. Určitě, ale musíš uh, najít ten správný moment, kdy se to může stát. Tak to nikdy nevychytáš, že jo. Jako ne? To je jak v životě, vole. jo. jako, vím, já vím, jak to myslíš ty, ale myslím si, že i ta důvěra je dost zajímavá a dost se mi líbí smýšlení Kristýny, že tady má v tom uh, popisku že chce být první ženou, která vyhraje Survivor. Protože si myslím, že bez toho, aniž bys měl cíle uh, chtít to vyhrát, tak nemá vůbec cenu tam jako jezdit. No ne, to, jako, to že je stoprocentní. Jakože zase na druhou stranu, kámo, dneska ten, uh, ten svět internetový je tak silný, že i když lidi ví, že tam pojedou na nějakých pár týdnů a udělá jim to čísla, tak jim to může vydělávat další rok. Pojďme být upřímní, prostě je to tak. Jsme upřímní a já jsem furt v takový takové menšině lidí, která furt neustále jako doufá v to, že tam jsou i lidi kvůli. Ne, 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 to, já, jako... to já si myslím, že tam jsou. Tak třeba kámo, uh, Mikýs tam není zatím vole, že, že chce získat dalších pět tisíc sledujících. Ten to asi Nebo Martin Carev, kámo, jo, absolutně to nepotřebují. Jako. Samozřejmě, udělá jim to jako dobře, si myslím, na sociálních sítích ještě líp, ale myslím si, že tam zatím důvodem nešli úplně. A že fakt si šli jako poznat uh, to, co, co, jako, co, to fakt obnáší. OK, jdeme dál, přesuneme se zase na... Nahoru. nahoru. Máme tam Jakuba Bínu. Jakub Bína. Já jsem Jakuba Bínu uh, vždycky viděl na sociálních sítích, dělá takový ty trenérský videa, vole, jak se tam cvičí a tady to. Takže člověk asi, který bude mít extrémní, vole, fyzickou kondici. Věřím tomu určitě. Já se o zároveň i pamatuju z kapely Skyline. Je hudebník. Já, já, on, to, on jo, jo, byl, on byl právě uh, zpěvák kapely Skyline. Aha, tak to já vůbec nevím. Hmm. Uh, mám k němu přečí... Ne, ty, ty čteš. Uh, Jakub je osobní trenér a od roku 2005 také zpěvák skupiny Skyline. Hmm. Uh, v roli trenéra se představil v pořadu zpátky na vrchol. V Survivoru by chtěl hrát čestně a bez lží. Určitě si nenechá sypat popel na hlavu, nejvíce se bojí toho, že sklame sám sebe. Myslíš o sobě, že je silný, tvrdohlavý a zábavný. Narodil se ve znamení raka. Je mu 39 let. Ty vole, je tolik, jo. Tak já si myslím, že je mladší. Vypadá fantasticky. Ty vole, tak to jsem si myslel, že je mladší. Ale hned se tě zeptám na to, že on tady říká. Hrát čestně a bez lží. Myslíš, že to jde? Nejde. Nebo takhle. Jde, ale myslím si, že. Nemáš dlouhého trvání. Asi ne, no. To taky. Uh, a nemyslím to vůbec tak, jako, že není správný být uh, uh, čestný a nelhat. Já jsem, je to správný v životě, ale Survivor je prostě je soutěž. Je, je, soutěž je, hra. je hra. A patří tam k tomu intriky, patří tam k tomu aliance. A podle mě, jestli, jestli prostě Jakub tam bude chtít jako, by být spokojený sám se sebou a víc té soutěže, jako, uh, že nesklamal sám sebe, mm -hmm. tak si myslím, že to je hezký. Ale uh, myslím si, že to nebude mít dlouhého trvání. Třeba to přehled, třeba to přehodnotí. No, uvidíme. Možná to jsou jenom prostě. Uh... Zase píše tam, že si nechce nechat sypat popel na hlavu. No jo, no, ale to je zase taky to může být Sírka, který odejde jenom kvůli tomu, že mu někdo něco řekne že to tak není. Chápeš? Já mám svůj čepice. A vypadáš skvěle, kámo, jenom jsem ti chtěl říct. Máme tady Ornelu, Ornela Koktová. Koktová, alias bývalá Štítková, je to tak? Štiková, ne? Štiková, Štíková? štiková. Já fakt nevím. Já vím, že jejich rodina dříve docela jela bomby, ne? Uh, že to byly taky kardašanky, tady naše český. <laughs> Já se teda přiznám, že vůbec jakoby nevím, o koho jde, já znám její mámu, jako tu, tu je... jsem ještě re, registroval. Já jsem si celou do... Já mám no já když jsem se dozvěděl, že je nějaká Ornella uh, v Survivoru, tak jsem si celou dobu myslel, že to je to její máma. Víš, jako když vyšly ty první slánky. Ona byla v tom... Uh, ona byla s Bayrem, kámo, nějaký... Uh, tý. Jak... Vole, svokra ožeňma, nebo něco takovýho, kámo. No, jo, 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 jo. Fakt? Jo. Ale já, Ornella hlavně je známá tím, že si vzala odo staršího týpka. Uh, Josefa Koktu, je to možný? Nebo, uh -huh. nebo já nevím. Já, jo, já, se tom, jo, jo. já se v tomhle úplně Já vím, neviznám, že, jako... že tím jako by byla hrozně známá. Ani nevím vlastně, co ona dělá. Ale přečtu k ní tady ten, ten popisek. Ornella je podnikatelka, která pochází z Prahy. Mezi její koničky patří lyžování a jízda na koni. Do Survivoru jde kvůli tomu, že se těší na dobrodružství, kterého si v životě moc neužila. Protože měla brzy děti, největší strach má z hladu a těžko, a těžko přijímá rozkazy druhých. Je empatická a cílevědomá. Narodila se ve znamení vodnáře, je 31 let. Mm -hmm. Mm -hmm. No, já, já si myslím, že tenhle člověk, to tam bude mít mega těžký. Mega. Myslíš, že kvůli tomu hladu, třeba, jako že se toho bojí? Jako nejenom to, ale prostě fakt ona. Uh, nic pořádně nezažila, vlastně ona byla jenom s dětma doma celou dobu. Mm. Jako, a to nemyslím vůbec špatně. A, jako ale nemyslím si, že zaž, zažila nějaký z jako, uh, nějakou sociální hru někde víš, někde v práci nebo něco, protože ta holčina vlastně nepracovala, co já vím, jako takhle. No, takže jako rány z kolektivu a takovýhle věci, myslím no, že no, no, tam třeba no. budou hrát role, My, jako, Myslím že, si to, myslím že si to, nezažila, ale samozřejmě můžu se mílet, možná melu blbosti, jo, ale za mě to tak je, protože já jediný, já fakt nevím z čeho uh, Hlavně nevím, proč ona je vlastně v týmu Titánu. Protože mi nepřijde jako slavná. Nepřijde, jako já, ne, já nevím, ale co tak, ty já znáš? Neznámý, ale na druhou stranu, když jsem koukal na ty fora, tak spoustu lidí tam psalo, jako jo, Orneláty, budeme držet palce a, a tak dále. Jako, jsem, přu... jsem na to zvědavý. Já, a já nejsem zvědavý taky... jako její hejter nebo ne, něco vůbec. to vůbec, ale přijde mi, že jako neznámý, jako takhle. Aha, aha. Ale nevím, můžeme se podívat, máte i Instagram. Myslím vůbec, si, že vůbec její rane, největší nevím. kauza, největší kauza byla to... Já má 157 jako tisíc. Je... 157 tisíc! A to ti přijde jako, že je úplně přehraný, jo? <laughs> kámo, já dělám, já dělám oh. 12 let muziku, mám 44. <laughs> jako, asi jako jo, ale, ale jako zase za mě... Kámo, je její highlight největší prostě kariéry za mě, nebo jako celkově... Byl to, že vlastně začala s tím koktou, kámo. Jo, tak asi... Ale asi, to já nemyslím, Asi že... Hele, na jednu stranu, asi musí být něčím zajímavá, uh -huh. když jí doopravdy sleduje 157 tisíc lidí. Jako to kámo. určitě. Víš, že... To, je to pro jako to já vůbec jako nevyvracu, ale, ale já... já a zase na druhou stranu, tak je může... dobrý, že tam je takovýhle člověk, protože myslím si, že je dost potřeba tak vidět tam taková ta uh, síla maminek, víš, taková ta girl power prostě, kterou lidi mají rádi, uh -huh. mají rádi tyhle příběhy, že tam je prostě holčina, která si zažila uh, být brzo maminka, víš, uh -huh. a a že, že si tam, ona, ona si tam bude chtít mega sama sobě něco dokázat, si myslím. Jako. Tady vidím, že Ornella s Agátou mají svůj podcast. Jo. Tak to je hostí, no. A jo, Agáta Ornella, jo, jo, teď na to koukám taky. Tak to bude mát. No, tak jakože Ornella, super, uvidíme. Já vůbec není co od ní mám čekat, jsem na to sám jako fakt zvědavý. Jsem to fakt zvědavý. A uh, teď se přesouváme zase dolů. A je to tady. A je to tady, no. Uh, můj favorit na výhru hmm. já mu to moc přeju můj favorit na výhru je to Tomáš Rys a.k.a. Haters což zase já nechápu, jak může takovýhle člověk být uh, v, v týmu jakoby, méně známých lidí uh. Na a zase, zase, na druhou stranu, Fred má 36 tisíc na Instagramu, není asi tak zajímavý pro... Uh, pro... Širší záběr populace, je to ano, pro, nás je, pro nás je vtipný, prostě je to týpek, který prostě streamuje, je to týpek, který vlastně dělá pro Entropic. TikToky, různé jeho... věci, jako různý to Omegle a tady jeho to... Jeho legendární vlastně hláška, ano, je to tak? Ano, an, an ano, ne, s... počkej. Ano, správně. Ano, správně. Ano, správně. Ano, správně. Ano, správně. Jsem na to sám zvědavý, kámo, co on tam udělá, protože on se na to připravuje hrozně dlouho. A hlavně vypadá ty vole, jak nějaký kámo, jak nějak... 39 let, taky. No. Stejně jak, jako Bína, ne? nebo no, ten no, byl starší. Jo, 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 ne, stejně. Jo, stejně. Ale kámo, frér, co se sebe udělal za těch pár měsíců? Jakože tak cvičí, vole vypadá extrémně. A, a hlavně, co vím já a co můžu prozradit, je, že on asi bude i v tom týmu těch lovců z toho důvodu, že on se sám přihlásil. Ja. Jakože on sám měl ten sen a cíl prostě se, tam se, se tam dostat. Uhum. A makal na to, držel na to a je pro mě prototyp jakoby survivora. Takže je otázka toho, jestli nám opět ta soutěž ukáže, nebo ta hra, že nám ukáže, že prototyp neexistuje. Víš? Jako, Chápu. Víš, uhum. jak to myslím? Yeah. Že prostě neexistuje člověk který musí vypadat nějak k tomu, aby vyhrál. Když si vezmeme vlastně výherce vládu a výherce Tomáše, tak to jsou vlastně dva úplně odlišné světy. Jako. Mm, mm. jako jo, jako jo, stoprocentně. Ale on je takový Tomáš, veď? On je takový Tomáš, ale víc myslím si, že je lepší, totálně lepší sociální vůči, hra. Vůči osobnost, která prostě dokáže... Sran, víc srandy, ano, ano, myslím ano. si, že bude nebude tak negativní, jako Tomáš. Byl, byl Tomáš. Takže kámo, jaký bude třeba, uh, jaký bude třeba hejtris, kámo, když tam budou poslední, posledních sedm a budou furt brát do duelu a vole a on bude furt vyhrávat a, to a bude je, z toho taky. A bude bez jídla. Kámo, to by byla asi každý. Jo, člověk jo, to, je, to jsou ty aspekty, které my jako nezažili. Ne. No jasně. A tak ty máš čepici, kámo. Já myslím, že ty jsi tam na půl <laughs> skoro. Ty jsi tam o, skoro na půl. Přečtu medailu, ne? Můžeš. Tomáš je streamer z Prahy. Survivor je jeho oblíbená reality show. Má rád sport a výzvy. Považuje se za vůči typ. Před deseti lety se málem na Novém Zélandu utopil v moři. S přítelkyní jsou spolu sedm a půl roku. Je vytrvalý a usmějový. Narodil se ve znamení ryb. Hm. No, ne, no, jak? Vlastně, vlastně tady... jeho přítelkyně Čubina. Uh, on ji říká Čuba. Uh, fakt, on ji říká Čubo. vlastně taky známá na jeho streamech. Takže jsem zvědavý, jak, jak ona to bude zvládat. taky. by přebrat streamerství. Na mohla by, mohla by. No, no. Takže... Takže my, my, my fandíme Hatrisovi. Určitě. E, možná je to jeden pro nás. Já mám tam ještě teda jednoho velkého favorita, o kterém si myslím, že vyhraje. Mm -hmm. A řeknu ho, až ho vyjmenujem. Okay. Tak o kom já si fakt myslím, že to jako vyhraje a hrozně mu to přeju. Hlavně, kámo, znáš nás všech se nám to bude měnit, jako. No že, že, tady budeme sedět ale kámo, za... my jsme o Tomášovi říkali, že dojde raketu. To je, to je dalí, pravda, ne? že asi to, vyhraje. to jsme říkali. Na začátku, já, ne. já jo. jsem mu řekl, že je Wolverine, ne, pamatuj Jo, jste. jo, jo. Už se s ním táhlo. Tak, máme tady <coughs> dalšího soutěžícího, jim Nikola Kabátová, Sympatianda. z jakého ona kmene? kmen lovců. Lovců. Uh... Nikča je programátorka, pochází z Vrchlabí, ale žije v Praze. Mezi její koničky patří tanec, procházky se psem a cestování. Je velký fanoušek Survivoru a z ho byl její velký sen. Do soutěže si nejde dělat kamarády. Nebojí se zalhat a ani nikoho podrazit. V životě zažila vyhoření, když ji při požáru zemřela sestra a babička. Říká o sobě, že je usměvavá, přátelská a střešněná. Narodila se ve znamení střelce. Ty voga, hodně silný, hodně silný. Uh, myslím si, že to mohla trošičku ten, kdo dělá ty sociální sítě, mohl trošičku jinak podat, protože zažít vyhoření je trošku něco jako trošku jiný, si myslím. Nebo jiné, jiná fráze. Uh, asi souhlasím, že se to asi dalo napsat. Da, dalo se to troši. napsat jinak, vej. Nicméně uh, je to velký, velký příběh asi, který Nikola zažila. To. Myslím si, že uh, tady to asi úplně chápu. Uh, ten důvod, proč ten člověk chce asi zažít surlivr. Mm -hmm. Mm -hmm. stop a pro, stop myslím pro. si, že tam bude mít asi jako. <kým> Já si myslím, že to je i na to, jako vyplnit tu prázdnou díru, asi tam a i takový zapomenout, že jo, protože budeš dělat něco jiného, mm -hmm. budeš mít hlavu úplně něčím jiným, tak uh, snad se jí to podaří uspět, protože když tady píše, že se nebojí ani zalhát, vypadá jako super hráčka, kámo, za mě. Uh, přijde mi sympatická, což, jakoby, jí může hrát do karet, ta její tvář že může zbuzovat v lidech uh, právě tu důvěru, kterou mega. tam jako potřebuješ, si myslím. Mega, mega, mega. Uh, Dosoudíš, že si nejde dělat kamarády. Což je dobrý, že to takhle řekne rovnou. Je to dobrý, ale zároveň... <coughs> no oni, to, to dát, oni to nesmí vědět. Ano, přes, přesně tak. Přesně. Oni to nesmí vědět, je dobrý, že ona ví, že tam s tímhle takhle jde. To je dobrý. Jo. Zároveň, si píše, že je usmělá přátelská, střeštěná, tak to jako může hrát do karet. Uh, 31 let, to znamená, že stejný ročník Ty jako já. Všimli, já. Si, že tam je uh, zatím, tam byla nejmladší vlastně Ráchel, který je 22, kámo. Jo, jo, Jinak všichni docela ke 30, 30 jo, jo. 39. Což si myslím, že vůbec jako není na škodu. Ne, já že, si myslím, že to mega dobře. Že to, ta hra může mít jakoby docela dobrý spát. Jo, taky si to myslím. Uh, každopádně, uh, myslíš si, že to, co zažila, může být i jako do mínusu tam? V rámci emocí a v rámci návalu nějakého. být, no. Může jo, bejt, že... Protože zase na druhou stranu je tam hodně volného času. Hodně volného času, co jsem slyšel. Otázka. Myslíš si, že Nikola tam ten příběh bude zmiňovat vůbec? Myslím si, že tam na to dojde, protože tam je strašně moc času a, a ty lidi řeší věci, co měli. Víš, mm -hmm. jako. Jo. Nevím, třeba to nezmíní, veď, třeba to nezmíní. Uh, ale myslím si, že tam, tam jsou tak dlouhý chvíle, kámo, že se tam bavíš asi o všem. Možná to nebude jako na kameru, jako že víš že, a třeba to řekne jako někomu tam, si myslím. Jo. Předpokládám, že pokud to tam třeba asi už někomu řekne, tak to bude třeba už v rámci toho, že tomu člověku bude třeba už důvěřovat. Uh -huh. Že tam už naváže nějaký vazby a může se vlastně těma tvojima vlastně životníma příběhama, kterých jsi zažil a který, o kterých se podělíš s tím člověkem, tak tam právě vznikají ty aliance. Mm -hmm. Víš, že si myslím, že uh, vnímáš jinak člověka, než o nic nevíš, než člověka, který se ti uh, nějakým otevře. způsobem otevře akord ještě s takhle silným zážitkem, jo, který je jo, jo, jo. fakt ošklivý jako. A v životě bych to někomu Ty Tyvo, a... já jsem kámo, teď viděl, jsme koukali já, brácha a moje babička jsme koukali mm -hmm. na takovou, to je taky reality show. A je to SAS, to jsou ty speciální jednotky v Anglii, kámo. Mm -hmm. A oni vlastně tam mají ten výcvik, ten nejtvrdší prostě na světě mm -hmm. vole ty vojáci. A tam je týpek, je mu 40 let a bude muset odstoupit kvůli zranění kolene, ale je tam, on má dvě děti a, a kámo, tam celou dobu o tom nevíš. Od začátku prostě frajer je hrozně jako super usměvavý týpek hodnej. Mm -hmm a potom, když jde na tu rozmluvu s těma šéfama, nebo s těma jako gen, prostě s těma velitelema, tak kámo, on tam řekne, že jednou volal ženě, že kolem domu se potácel nějaký divný člověk a že on v přímém přenosu slyšel, jak ji zabil. Tu mámu, tu jeho ženu, no. Tu manželku, no. To je strašné. No, no, no. A, on, a děti nezabil, tak on se staral o ty děti a tady to jakože a zabil mu manželku ten týpek, no. Jakože hukot, kámo, jako příběh jak blázen a frér furt jako pozitivně naladěný do toho života ví, že má prostě děti, že prostě žije pro ně a tady to mm -hmm. jako hustý. A právě i proto šel do toho e, SAS, do toho jako do jo, toho víš, výcv... že, že to je hukot, no. Ok, jdem, dál zůstaneme v kmeni lovců. E, Bandurko. Martin alias Bandurko. Martin Husar. Vypadá dost crazy, okay. týpek. 29 let. Se na něj podíval. Taky se na něj teďka koukám, hoďte tam určitě jeho fotku. Uh, vůbec nevím. Vypadá crazy, trošku mi vidím ho tady i s mikrofonem. Je to hudebník. Mm -hmm. Vidím tady fotku se separem, kámo. Ty vole, vůbec nevím, co to je za člověka, neznám. <kly> Ale každopádně zajímavý typek. Party, party, full time, fashion. Full time creator, time artist uh -huh. hmm, asi to bude šikovný člověk a když se koukám na tu fotku pokerovaný, takovej trošku krys trošku vostříhanej vo, krys mi to Jsi? přijde je taky jako uh -huh, uh -huh. malinko uh -huh. takže předpokládám taky Slovák uh, přečtu medailonek Martin Elias Bandurko je art director pochází z Petrželky v Survivoru Survivor chce ukázat celou komplexnost své osoby je trpělivý, ale zároveň bojovný a za velkou výhodu, výhodu považuje umění v načasování. Uhum. Ve hře se chce řídit slovy tady a teď, narodil se ve znamení Berana. Jsem zvědavý, kámo, takovýhle člověk, jaký, jaký tam bude mít, jako, jestli ho ty lidi poberou, kámo. Um, Většinou takovýhle ty artist, kámo, který jsou jako sami sebou, tak jsou dost nepochopený lidi. A nevím, jak ho jako tam, a samozřejmě... Uh. Takhle uh, na první dobrou působí dost uh, jako sebejistě, uh. takový jako, jako vůdčí typ. Uh, jsem zvědavej, no, jako může být jako trn v oku někomu. Právě, no, já si taky myslím, že... A třeba že prostě... bude strašně hodný, kámo, ale uvidíš. Jako, jako jo, kámo, on může čas, být, Často jo, čas ale mater. myslím si, že mezi těma normálníma lidma bude strašně jako nepochopený, protože... Je to prostě artistka, umělec, a ale taky lidi nejsou moc pochopený. Vole, ale zase normálně. na jednu stranu se mi líbí, tady v tom medailonku považuje za svůj výhodu umění v načasování. A načasování hmm. je dost jako... Důležitá. Důležitá věc jako v té hře. Tak uh, jsem zvědavej. Hře, ve hře se chce řídit slovy tady a teď, což je taky dost jako důležitý. Uvidíme, no. Jakože já, já nevím, já si myslím, že moc si nemyslím, že tam bude mít dlouhý otrvání tenhle okay. týpek což je jako jenom můj názor, že samozřejmě to nemusí hmm. být pravda, že jo uh, tak to byl bandurko. teďka jdeme zase nahoru, pokračujeme a ah, Jennifer Cao uh -huh. Jennifer Cao není to tak jak dělala ty videa s tím svým přítelem? to nevím já myslím, že jo Kámo. Podíváme se. 30... dělávali takový videa s přítelem 30 let ale nevím, jestli to je ona ale asi s přítelem už není, jestliže ty videa tam nejsou, ale... Uh. To je krásná holka. Ty krásná. Jakože... holka to... To. Hezká holka. To... Mm -hmm. No, každopádně je to influencerka. 26 tisíc na Instagramu. Což není úplně jakože přehrot na ženskou takhle hezkou. Ale uh, uvidíme, no, jakože za mě. Přečteš medailonek? Přečtu medailonek. Jennifer? Nebo Jennifer? Jennifer to není, ne? As možná bylo je, možná Jennifer. Jennifer. Je influencerka, herečka a učitelka jógy. Nenechte se zmást její rostomilou tvářičkou. Když chce, tak dokáže vystrčit růžky. Pro dosažení svých cílů se nebojí manipulovat s lidmi. Ve volném čase ráda sportuje a vaří. Je zábavná, přátelská, narodila se ve Znamení Lva, její 30. Znamení Lva, kámo, jak říkám, no, to jsem já prostě. A Znamení Lva není sranda, brácho, v těchhle soutěžích, když koho chceš. Jako, já si dovedu představit, Jennifer, že se může dostat daleko. Z toho důvodu, že... Taká čili jo, myslíš? A, uh, jakoby ne, jako jenom protože je jako... Aziatka. Aziatka, ale spíš protože... Um, tenhle ten typ drobonkých holek, který tak můžou jako zbuzovat... Bezděková. Jo, a i třeba Nikol, šopaholik Nikol a takhle, uhum. tyhle tyhle ty holky, uh, dost často se považují za uh, snadný terč, čili což znamená v té hře jako a samotný... Tam jsou švýcarsko vlastně. <coughs> tyhle z ty holky, když je považuješ za snadný terč, tak pokud jsi silný hráč a umíš tu hru hrát, tak si je tam chceš jakoby nechávat co nejdíl. Protože ty chceš přece co nejdíl dojít s lidma, o kterých máš pocit, že uh, ti nebudou konkurentem ve finále. Uhum. To je dost velká výhoda těchto těch zdánlivě jakoby ne fyzicky zdatných jako lidí, což znamená, že prostě malinkatá drobonka, prostě holčina má velký šance se dostat daleko a potom už je jedině na těch holkách, nebo respektive na těch, těch jako nechci říkat, fyzicky slabších. Jako, jo Nechci to říkat, protože to tak třeba nebude. Třeba bude fantastická v sobě, to nevíme. Ale uh, na oko na oko fyzicky slabších, tak můžou, uh, pak je na nich, jak uh, v té další fázi ty hry to rozehrajou. To je pravda, no, protože vole, tady od toho člověka nikdo nečeká, že bude první všech soutěží, první tamhle, tohle, tamto uvaří, vejď nebo něco, jo, hm. je tady trošku platná, ale není tak silná. No a nakonec vole bude v poslední trojce. Přesně a tak, Ticha, tichá, voda břejma. Tak, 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 tak. Tak, máme tady dalšího, je to Martin Prager. Uh -huh. Přeji, mrknu na něj. Martin je profesionální tanečník z Hodonína, Tanci se věnuje od svých šesti let. Volný čas tráví s přáteli. Myslí si, že by díky tanci mohl být na Survivoru fyzicky připravený. Chce poznat své hranice. Kdyby vyhrál, tak by letěl tancovat do Afriky a splnil tak svůj další sen. Je výbušný, ale nemá rád konflikty. Narodil se ve znamení Váh, věk 29. Mm -hmm. to je vůbec nevím, co to je, jakože za sen jít tancovat do Afriky. Moc to nechápu ale... Byl to, každopádně tady koukám tanečník ve Stardance, tančil. Aha. Já vůbec nevím, nikdy jsem o něm neslyšel. Ale ty voga, za mě, já nevím, no, já, já nechci ho nějak odsuzovat, nebo něco, ale nevidím v něm nějakýho, nějaký velký potenciál na výherce Survivora. Mm -hmm. Na rovinu, jsem eh... jsem docela jakoby uh, realista a chápu. Hele, zase za mě super, že je fyzicky nějak připravený, ale já asi si myslím, že... Píše tady, že je výbušný a nemá rád konflikty. No, to Což je. k sobě moc nepasuje. Vůbec. Mi přijde. Mi přijde. Mi V Každopádně jako v, v té hře, pokud nemáš rád konflikty, tak tam těch konfliktů prostě podle mě zažiješ spousty. Samozřejmě, ale neříkám, že je musíš mít rád, ale prostě musíš se v nich umět najít, kámo. Jako měl by si věděl, jakou v nich máš mít jako hmm. pozici, si myslím. To je hrozně důležitý. No, uvidíme. Taky, ma taky Martinovi nedávám úplně moc veliký šance, ale třeba překvapí. Třeba hele. překvapí, přesně tak. To je právě ta krása vlastně té hry. No. Koho máme dál? E, jako další je tady. E, jdeme zase dolů. Uh -huh. Tam jsme skončili u Bandurka a máme tady Jana Ciklerová. Uh -huh. Já jí znám. 52 let. Já ji znám. 52 let. ona je ze Sokolova. Ale vypadá fantasticky. Kam? Ona je ze Sokolova. Já jsem znal jejího manžela, který uh, Chy, jo, už není no. mezi náma. Aha. A... Počkej, tak to jsme o ní říkal. Jo, říkal už jsem tě To znal. je tahle baba. Jo, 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 to je ona, no. O ty jsme mluvil moc hezky. Jo jo, ženský. jo, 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 Tak jako je to člověk, kámo, který vlastně v, v Sokolově má velký fetko, uh, je tam docela jako známa, všichni tam znají, vole. Aha. Uh, fyzicky vypadá extrémně, jakože na 52 let, v životě bych jí neřekl 52, jakože cvičí jak blázen. Jak ní tady přečtu to psaní, co tady hmm. napsali. Jana je sportovní trenérka ze Sokolová, finanční výhra ji neláká tolik, jako vyhrát titul Survivor Česko-Slovensko. To se mi líbí. kámo to tak je, protože oni jsou extrémně jakože bohatý. Nebo byli vždycky, no, byli fakt jako, že fakt jako na tom byli. Ráda cestuje, tráví čas s dcerou a pejsky. Největší zlom v životě pocítila, když jí před dvěma lety zemřel manžel. Mm -hmm. Tahle zkušenost jí hodně posílala, je empatická, upřímná, považuje se za vůčí typ, narodila se ve znamení lva. Já si myslím, že tohle je velký adept na vítěze, jeden z, jako z velkých, velkých aspirantů, protože jí vážně uh, nemotivuje žádná, jako si myslím, uh, finanční, žádný finanční ohodnocení. Ani jako a ani, bejt a a bejt, ani bejt si myslím já, protože hmm. nechci říct, že ji znám úplně, potkal jsem ji párkrát ve fitku, znal jsem jeho manžela spíš a vím, že vím, že prostě ten člověk je hodně cílevědomý, hodně průbojný a myslím si, že je to absolutně výborný hráč do Survivor. Já si když na ní takhle koukám, tak si asi dovedu představit, že ona může být hodně vůdčí typ, který si podle mě dokáže udělat i nějakou svoji alianci. Víš, že si dovedu si, před... dovedu si představit, že tohle může být ten typ baby, který dokáže strhnout další lidi kolem sebe. Přesně, Otázka je, jak moc to pak zvládne korigovat ty lidi kolem sebe. Jestli nebude moc tam je hrozně těžký, moc. moc velká hrozba víš protože oni uvidí že ta baba vole je víš, víš namakaná vůči umí mluvit třeba víš jako může stáhnout Jo, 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 jo. jestli uvidíme ale jako no, že je to že je 52 kámo a je totálně fyzicky jako že je úplně na tom jak třeba 20 letý vole říkám. jako mm -hmm. chápeš takže ona má životní zkušenosti a do toho je fyzicky na tom extrémně dobře když si vemeš, minulý rok tam byla lída, která byla uh, psychicky na tom výborně, mm -hmm. mezi lidmi všichni měli rádi, ale byla na tom fyzicky špatně. Mm -hmm. Jenže tahle ta ženská má v sobě obojí, chápeš? Mm -hmm. Že vlastně nebude zaostávat za soutěžema a ještě bude dobrá jakože, uh, ve zkušenostech v životě, že jo? Prostě za 52 let vole nazbíráš zkušenosti jako blázen, mm -hmm. že jo? Takže jako to, to si myslím, že je velký její plus a myslím si, že ten člověk může fakt, do, jako fakt být daleko. Uh -huh. uh, Přesouváme se zase do Kmene titánů okay. Ivana Jirešová, Ty uh, Tvoje oblíbená herečka. Já ji mám moc rád. Uh -huh. Ohromně sympatický člověk. Působí na mě strašně jako pozitivním dojmem. Byl to můj kráska modřiva. jsem se říct, na něj koukal, jim, jakože v ordinaci. I můj taky. A byl jsem vždycky Tak já jsem ní byl jo, Mě přišla uh, taková. Ona je pro mě prototyp takový přirozený krásy. Víš jako taková prostě něžná něžná duše. Jo, přesně, no. 46 let mimochodem. Taky vypadá úžasně teda. Vypadá fantasticky. Vypadá jako fakt dobře, jo. No. A to kolik jí je let, tak... Uh, nebo mně to ani nepřijde jakože hodně. Fakt vypadá dobře, je to krásná ženská. Víš, uh, koho mi připomíná, no. kámo? A teď bez srandy. Má Darinu. Jo. Darinu z Lafajlandu. jo tak to jsem nemyslel. Tobě nepřipomíná Darinu trošku? Si nepamatuji Darinu. Uh, ta, jak Chrysí zbal zbalil v tom jo, Kasámor. Mm -hmm. Jo, jo, hodně podobná. No. Že jo? jo? Pravda, pravda. No, Ivana Jirešová. Uh, Přečteš to k ten Absolventka hudebně dramatického oboru Pražské konzervatoře. Hraje temperamentní barmanku Luci v ordinaci od jejího prvního dílu. Uvedeného v roce 2005, kámo. To je 19 let. Kámo, co oni bez ní budou dělat? 19 let. Teďkolu. Kromě tohoto seriálu se na nově objevila ve druhé řadě zábavné show Tvoje tvář má známý hlas a v současnosti hraje v několika pražských muzikálech, například Mídlový princ a Robinson Crusoe. A v, čine, v činoherních inscenacích Zabiják Joe, Splašené nůžky. Je známá svým nadšením pro jogu a zdravý životní styl a v minulosti působila i jako redaktorka modního časopisu Harper's Bazaar. Je účastnicí reality show Survivor 2024, kde si chce vyzkoušet, jak obstojí v drsných podmínkách. Narodila se ve znamení raka. No, už jenom to, jak ona to vlastně prezentuje, že když, když někdo řekne takový to, že já chci vědět, jak tu tam u, prostě ustojím a to, tak už vím, že to nevyhraje. Protože za to výhrou nejde, kámo. Nejde. A tam nejde vyhrát. A se zkusit. Takže, ale to jí nebere nic, jako já jí to neberu vůbec. A nemyslím si, že to vyhraje. Samozřejmě bude mít hodně dobrý asi to, že Uh, s, těma, s těma stravovacíma návykama, že jo, že prostě si myslím, že asi celý život drží diety a tady ty věci, ty vole. Další to je věc, která je dost podstatná a často si to neuvědomujeme, ale je to herečka. A herečky umí hrát. A myslíš si, jo, ale ono to vlastně přerůstá i do normálního života kolikrát, to je pravda. Víš, no, jakože já jsem sledoval uh, Austrálii, uh, Survivor, a tam právě byla jedna herečka a ta se dostala dost daleko. A uměla to mega hrát. Myslím si, Fakt, že to? dokonce se, kámo, ona se dokonce dostala do finále. Ty já myslím, že dokonce dostala Oscara, kámo, za to. No, jak zlatý glob. Ne, ona Oscara, o Normálně v australském byla právě a dostala se snad do top 3. A byla to australská herečka právě. Tak A přesně tenhle typ Ivany. Něžná, drobonka, taková rostomilonka mm -hmm. A jako... Já bych ji úplně nezavrhoval. Já jo. Já, já jsem její megafanda, jako tady to, ale jo. nemyslím si, že tam jde jo. jako to vyhrát. Tak já, já si myslím, že může dojít daleko. Uh -huh. uh, jdeme dál. Uh, teďka se přesuneme zase na dokmene uh, lovců. Uh -huh. Dokmene lovců, a tam jsme skončili uh, u Jany, takže nad Janou je Filip Křížek. To bude ten Hasič, ne? Tyva, já vůbec nevím. Jo, 24 káme. let, Filip, pohledný chlap, si myslím. Vypadá dobře docela. Filip je Hasič, pochází z Kolína, tam je rovina. Má za sebou učinkování v hrané reality show Práden a noc, takže máme tady Matil Kvita dvojku. A jo. Ty... Uh, svou účastí v Survivor chce dokázat svému synovi, že když člověk chce, může v životě dosáhnout úplně všeho. Stráty, váhy, se nebojí. Už 16 letech, už byl 50 kg. Co? Soutěživý a sebevědomý. Narodil se ve znamení býka. Uh -huh. Tak počkej, jak to se podívám. TV to může být jakože velký. Na no, pana Hasiče tady. TV pan Hasič. Šel koukám, hodně žije rodinou. Uh, co tady vidím na Instagramu? Uh, špulírty. ukazuje záda. ukazuje své tělo. Takže uh, neříkám, že na něj mám nějaký názor, to vůbec ne. Týpeček, sympatiák, jako brase. Uh, myslím si, že mu hodně bude chybět rodina, kámo, že to bude hodně špatně kousat. A vypadá dobře, ale. Ty ale nechceš mu napsat, kámo? Už to říkáš, že jsi po šestý, to bylo. Vypadá dobře. A kámo? Repuje. Vlastně ma... je. Prostě reper. Repíky, za má. Tak asi dělal předskok uh, tomu. Renému. Nem, době, no. Hradec Denuče. High Society Sound. Ty, tak to je zajímavý. je hm? Zajímavý typek. Uvidíme, no. Ja, jakože... Vůbec nevím, co si od toho, jakoby, co od toho očekáte. Ale zase na jednu stranu, kámo, hasič je posvátný, jako. Jako kámo hasič je totálně bejt, bejt, bejt hasič je velice posvátný. Kámo hasič je hlavně vole Týpek kámo, který fakt je uh, Musí být zdravý, mm -hmm. Protože hasiče neberou vůbec nějakýma Prostě zdravotníma problémama A jsou fyzicky jako na tom Výborně kámo Mají vole furt testy, nějaký věci že jo? A prostě jako hasič musíš být připravený Do nejextrémnějších nej vole Jako zátěžových vole Prostě věcí vole Chápeš takže ten týpek se může jako dostat na ranec daleko. Já jenom chci říct, že mám 2% baterky. No, tak uvidíme. Tak jako dalšího, tady máme z kmenu lovců Veronika Sandholcová. 23 roku, koukám. Podívám se tady. Hezká Je, baba. Sympatická ženská. Hezká baba. Její přítel vypadá jako Oliver. Jo, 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 Ty krásno. no. Ty penka. Takže, Veronika je studentka vysoké školy ekonomické v Praze, která pochází z chleb. Ve volném čase ráda tancuje, chodí do posilovny a tráví čas přáteli. V roce 2021 vyhrála titul Miss Sympatie. V Survivoru si chce zažít dno a zjistit, čeho všeho je schopná, je trpělivá, cílevědomá a sebevědomá. Narodila se ve znamení váh jestli chceš zažít, dno, přijed za Kubou. <laughs> Jsi úžasný. Já jenom chci říct, že já už jsem to říkal uh, na začátku, když jsme začali točit Survivor Je tam musí být miska. Ne, říkal jsem, že nemám rád to, tyhle ty řeči o tom dni. Jakože... Jako každý den. Ne, jakože neznám, jako, nevidím důvod toho, proč si člověk chce zažít dno. Uh -huh. Víš, jakože podle jako, mě to je jenom fráze, jako. Spíše, když řekneš, že chce si zažít jako svoje hranice, ne? Jakože kam, kam až je ochotná jako zajít, no, že jo, s tím. Ale dno prostě jako nechceš zažít, podle mě. To jako. ne, no. Víš, jako... Protože víš co, ona si myslí, že to dno, který tam zažiješ, je jenom jakože. že... Na voko. Jo. Jo. Ale není to dno jako takový, který si zažiješ že v reálném dě, životě. Že tady jako... z toho dna tě může někdo vytáhnout vlastně tím, že řekneš, že chci jet domů. Jo. Že jo? Tak asi. Chápu, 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 no. Uh, Takže Veroniko, hmm, Kuba není tvůj velký fanoušek. Ne, jakože asi jenom nesouzním s tímhle s tím, Hele, třeba to je i blbě napsaný, třeba to nikdy neřekla. Víš, jakože uvidíme. Každopádně Veronika, uh, my sympatie, měli jsme tam už misku, měli jsme tam Andrejku, ta se dostala ne, daleko. Andrejku, uh, uvidíme, no. Často jsou podceňovaný tyhle ty holky. Vždycky jsou, Vždycky kao, jsou podceňovaný podceňovaný. a nemusí vůbec být. Za mě uh, jako to, že jsi hezký, tak neznamená to, že nemůžeš být vytrvalý nebo nemůžeš mít jako, sociální hru nebo něco. Jo, jako, jo. jako. Za mě to Asi bude hodně záležet na té sociální hře. Stoprocentně. Uvidíme. Tak uh, taky uvidíme, jak moc jí bude stejskat po přítelovi. Vypadá uvidíme. to, že jsou si dost blízký. Vidíme, Veroniko. A uvidíme, jestli bude dost třeba i chytrá natolik, aby třeba využila svoji krásy. Protože v Survivoru... Můžeš. Můžeš. Jako může to být součást tvojí hry, že jo? Že využiješ prostě tamhle flirtík, tamhle očko, ale budeš v kmeni s hasičem hezkým, viď? Kamot, jakože zmínil jsi se o hasičovi už víckrát. <laughs> Do se ti líbí, veď, hasič. <laughs> hasič je pěkný <bych> chlap. Dobrý, <laughs> tak, tak jdeme dál. Jdeme do Jo, jdeme do Máme tady... Uh, Martin Carev. Martin Caref. Martina Careva znám, kámo. Byl jsem s ním v Big Brotheru. Hmm. Za mě je to super týpek, kámo. A myslím si, že tenhle člověk může být jeden z uh, taky z velkých aspirantů. Hmm on má obrovský sociální sítě, kámo, on se, živí, jo, jo, on se živí tím, že cestuje a tady to vlastně dává to na sociální sítě. Je mega šikovný jako influencer a je i hrozně zajímavý jako člověk. On je taky zvláštní, ale hrozně jako sympatický kluk, strašně v pohodě. Půl milionu sledujících. A taky je to člověk, kámo, který si nenechá jen tak říkat, co má dělat jsem si všiml, mm -hmm. za tu dobu, co, nebo jako za ten jeden den, co jsem s ním strávil, jsem viděl, že ten člověk je dost zvučí osobnost, docela jako, že nenechá si moc uh, strkat nos vole, do, do jeho věcí, víš, a takhle, je taky fakt, je, je, je fakt jako hustej v tomhle. Uh, takže já nevím, no. Bražko. 25 let? No. no. To mladý kluk, mám, kámo. Mám si o něm? No, při, při, to, no. Martin je influencer a cestovatel, který žije v Praze. Rád hraje tenis, chodí do sauny a produkuje hudbu. Objevil se i v reality show, tvoje tvář má známý hlas. V Survivoru si chce zažít, zajít za hranici své komfortní zóny a odpočinout si od telefonu. Jeho strategií ve hře je nepůsobit jako silný hráč a se všemi vycházet. Je optimistický a klidný, narodil se ve znamení blíženců. Hmm. Nevím, no nevím. Já, já si myslím, že, kámo, on. Uh on bude dost takový takovej, jakože vyvrhel z party. Trošku, on taky byl, my jsme tam přijeli, my jsme přiletěli, kámo, my jsme tam letěli a já jsem ani nevěděl, že on je tam s námi. Mm -hmm. A pak jsem to zjistil a byl jakože v pohodě, ale furt jako by byl tak jako sám. Byl jako nenápadný. Mm -hmm, hodně. Což jako, on to umí, kámo. Což jako může být ohrom, ohromná věc. věc. jako. Já si myslím, že pro něj, já právě proto říkám, že si myslím, že on je jeden z velkých aspirantů, kámo. Jakože na vítězství. Ale nevím, jestli to jako, jestli to vyhraje nebo ne, ale prostě jako, myslím si, že může dojít hrozně daleko. Zároveň vypadá i dobře, jakože se asi udržuje, že asi kondičně na tom nebude, špatně no, fyzicky. 100%. Nevím, jestli tady píše, že hraje rád tenis, nevím, jak na tom bude se s, po sportovní stránce. Ne, Nebo vypadá dobře, jo? Kámo, vypadá, že se fakt jako udržuje, no. Ok, uh, takže Martin Caref, Mám. jdeme dál a jdeme na Michal Skalický. Jo, jdeme od spoda, jo, jdeme zase. zase, takže uhum. 33 let, Kristovi uh, roky. Kristovi léta, takzvané. Operní pěvec v Národním divadle, kámo. Ty kráso. Vypadá, vypadá spíš, vole, jako viking, teda. <skrý> vypadá jako takový viking, vole. To je ten viking, vole. Ale, Michael. ale sympatiák. Sympaťák působí na mě jako dobře. Ale nevím, no, jakože... Uh... Moje oko, moje oko mi říká, že ty vole, nevím no, moc toho nejsem to, ale docela hodně v těch, li, v těch lidí, i z toho, jako i z těch kmenů, i z, toho, i z těch lovců, to celá dělá jako zajímavý povolání, ne? Jo, určitě, je to, vy... jako ten casting mi přijde skvěle jako letos. Kámo, jakože operní pěvec v Národním divadle, Haters zvole streamer, kámo, jakože, jo, jakože jsou je za... tam dobře Dost vole, zajímavý jako... složky i právě v tom kmeni jako neznámých lidí, jako. Mm -hmm, a zase na druhou stranu tam máme i, i vlastně... Uh... Trenérku, že jo? Pak jsme tam měli vole, toho Martina Bandurka, Husára, že jo, ten Taky, jo, nějaký, taky nějaký artist. No, jako? Jako je, je to je to zvláštní, no, docela. Uh, Michal je operní pěvec v národním divadle a pochází z Lanškrouna. Jeho koníčkem je jeho práce a provozování hospody. Říká, že si jede do Survivoru ode všeho odpočinout, bude mu ale chybět jeho přítel. Má tolik energie, že ho určitě nikde nepřeslechnete. Je také vtipný, citlivý narodil se ve znamení Bíka. Ve býka jsem já. A Michal je uh, homosexuál. To je, to je hustý. Takže ve znamení Bíka seš ty a Michal je homosexuál. To, no jsi? Mega, to jde mega k sobě. No tak jako, mega ale já teda. jsem si to tak nějak Ale Hele, jako my, mysl, si... My, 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 když jsem viděl fotky... Fakt, tak, tak to já bych si vůbec neřekl. Jedna fotka tam je taková, když jsem si řekl, že třeba by mohl... Jsi homofob? Já roznáš mě ty vole víc než dokoliv jiný. Vím, no. A vím, že ty homofobní jsi. No, tak Ale jen tak jsem tě chtěl dostat do Chtěl jsem tady dostat do nějaké situace, aby jako lidi mohli psát do komentářů, jako vy jste za... Tady to jsi To ne. Ne. Uh, ne, jako já bych to neřekl, ale tak já, já, ani to jako moc nepoznám u lidí, takže já se s tím Spíš, uvolím. kámo, mě zajímá, tohle, to mě vždycky zajímalo, no. jo? Protože Survivor je hra, jakoby, Neomezených možností, kámo. Ano. Ano. Akord v, v kmeni uh, lovců. No. Uh, vždycky, když jsem koukal na zahraniční Survivor, kde právě to bylo třeba taky rozdělený na celebrity a na méně známých mm. lidi. tak v tom kmeni méně známých lidí uh, ty hráči, kteří byli trošku jako uh, znalejší té hry, tak uh, mohli zvolit taktiku, že si můžeš vymyslet absolutně, kdo jsi. Protože ti lidi neznají. Jasně. Jo, to znamená, že tam byl třeba jeden týpek, který uh, o sobě řekl, že je uh, trenér golfu a zároveň byl třeba psycholog. Nechtěl Kámo? vědět, nechtěl vědět, aby byli psycholog. Tohle je hrozně dobrý. Tohle je hrozně dobrý. Já si myslím, že tam je jenom problém, jak si myslíš, že tě odsoudí ty lidi? Venku, jo, ale když do toho jdeš takhle, to že, tam přijdeš, že tam přijdeš a řekneš, ahoj, já jsem zdravotní bratr, pomáhám prostě lidem, vole, víš, jako. A nebo tam byl týpek, uh, nespomenu se na jméno, ale vymyslel si, že má syna. Aha. Neměl, ale on se potřeboval dostat do aliance, kde byly rodiny, jako kdyby byly rodinný typy, jo, byli tam starší jo. lidi a měli fakt tvrdou alianci. Ty vole, a nemyslíš si, že je to až moc, jako? No, kámo, je Ale to... Ale je to hra, já to... Hele, kámo. na jednu stranu, bavíme se o australském uh, uh, survivalu, kde ta výhra je taková, že ti může změnit život. A teď si vem, že třeba hraješ i to, že jsi gay. To je právě ono. Víš, a mě zajímá právě, jestli třeba Michal, uh, já nevím, ne, neviděli jsme díl, jestli je poznat třeba na něm, že je takovej, nebo že to je normál, že vypadá jako normální chlap. Jako, víš, jako nechci se do toho zamotat teďka, ale víš, jak to myslím. Myslím to tak, že třeba uh, může hrát jakoukoliv hru. Jo? Mm -hmm. Že třeba nevím, jestli se třeba hnedka otevře a uh, řekne lidem, že má přítele venku. Víš, že. Ale mm -hmm. je to. Asi sám sebou je podle mě lepší možná být. Jako, podle no. mě, kámo, se tam můžeš mega zamotat do těch lží. To jako. můžeš, ale zase, když ti jedeš furt, to jedno. No. Tak vlastně, i když to říkáš do těch, když máš rozhovor sám, ne. Řekneš lidi, mega se omlouvám, ale prostě tohle je hra a já, já jako víš, jako, že, Dá se že, to tam. Dá se to, no. Na ale... druhou stranu nevíš, jestli se ta produkce dá ven, že jo? Taky no. no. Ale zase na jednu stranu, on je operní pěvec v Národním divadle. Uh -huh. A mu, hele, svět je malý, Česká republika je malá. A může tam být prostě jako blbá náhoda, že tě někdo pozná i tak, jako. Jako jo, to stoprocentně, ale venku už ti to je pak jedno, že jo? Je fakt. Jako, no. Každopádně Pak, Michal mega sympatiák. Uvidíme, uh, uvidíme, Jsem na něho mega zvědavej. Zdravě tam bude zpívat árie, takzvané. Máme tady Jacka. Jack Hamid, říkám to správně, ano, Jack Hamid. Mm -hmm. uh, Jack je hotelový manažer, který pochází z Káhyry. Mm -hmm. V České republice žije už 15 let. Do Survivoru se přivásil, protože má rád výzvy v mladším věku také absolvoval armádní školu a myslí si, že by ta pro něj mohla být výhodou. Výhodou, nebo výhoda. Kvůli taktice. Má špatný vztah s otcem, matka mu zemřela před deseti lety a má syna. Narozen znamení býka. Vážně potřebujeme tyhle informace, jako mocná. Jako, jaký? Třeba to, že má špatný vztah s otcem. Hmm. Jako nebo jak ti to přijde? Mně to přijde, že je to úplně jedno, ne? Mně to nepřijde jedno. Ne? ne mě já jsem jak... rád, že vím tady ty informace. Fakt? Jako, já bych ne? to chtěl vidět, jak to říká Vol. No jasně, že jo. Jako, Víš? Ale tak jako, uh, vzhledem k tomu, že to ty lidi, že to, že to ta produkce ví a že to tam je napsané, tak to bude asi něco, stěžení, co stěžejní je v jeho životě třeba. Jo, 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 že možná, jo. Že to může být podle mě nějaký... Uh, mm, Něco, jako co ho může v tom životě výst, jako pravidlo, že třeba se ne nevíme. A že ho to hodně ovlivnilo. Že ho to ovlivnilo a že uh -huh. třeba má ten vztah špatný s otcem, třeba z nějakých důvodů a on ty důvody si chce převzít do svého života, aby uh -huh. třeba nedělal stejný chyby jako chápu, on. Chápu. Jo, nebo to může být úplně něco cokoliv jiného, ale já si myslím, že to není úplně špatný jako vědět uh, tyhle ty informace. A Jack Hamid má vole uh, za sebou vojenskou školu, která mu může Kámo, zajímavý člověk tohle. Může mu hrozně pomoct. Fréry z Káhery. určitě zvyklý na úplně jiný podnebí, že jo, ale zase už je tady 15 let. Jo, jako zase. Uh, myslím si, že bude temperamentní uh -huh. může být dost uh, i horkokrevný, třeba. Uh -huh. Víš, jako že to může být taková ta horká krev, ještě k tomu ten armádní výcvik. Víš? To asi jo, no, asi jo. Může tam být taky ten nadhled, viď, který možná někdo nevezme. Že třeba... uh, určitě tam může být nějaká jistá jako. Uh, jak to tomu říct, jako ta disciplína. Autorita. Autorita, disciplína, že bude chtít třeba dělat fakt věci, uh, mít nalajnovaný prostě jako. Může se dostat do spoustu jako nějakých konfrontací jako s lidma. A asi to tam nebude mít úplně jednoduchý. Ale myslím A si... zároveň má i syna. Tady koukám. Uh -huh. Takže uh, tam má asi taky další motivaci podle mě. Stop pro, stop pro, Někdo by řekl, že ho to může táhnout domů, ale za mě je to motivace velká. Asi určitě. Že tak. Uh, šel bych teďko to je kmen titánů. Denisa Dvořáková. Uh -huh. Denisa Dvořáková, já ji neznám teda, já se omlouvám. Jako, Taky neznám. To není, ale úplně až moje chyba. Ale neznám ji vůbec. Uh, je jí 34 let. Denisa je top modelka, která spolupracovala se světově známými designéry. Že je v Praze, ráda čte, sportuje a chodí na procházky se psem. Do Survivoru jde proto, protože kdyby nešla, tak by toho litovala. Dokáže zachovat chladnou hlavu, je přátelská, narodila se ve znamení blíženců. Absolutně mi to naslovilo. Vůbec. Přijde mi to takový, ne. Nemyslím si, že ten člověk má nějakou obrovskou šanci, samozřejmě nechci nikoho házet nikam, ale nevím. Ne... Asi jako mezi naše favority asi úplně nebude to asi patřit. Vůbec, no. asi vůbec, asi nemám co, možná bychom mohli dál. No, jsem zvědavý. Uh, asi se k tomu rád vrátím po skoknutí prvních dílů, jak na mě bude působit a tak, tak. uvidíme. Máme tady Adélu Krejdlovou. Adela Krejdlová z kmene Titánů. Ano, Adelu Krejdlovou znám. Uh, ty jsi s ní... Byl v jedný reality show. Jo, v Superstar. Superstar. Jo. Adela je influencerka a zpěvačka, která pochází z Prahy. Má ráda cestování. V roce 2020 byla v pěvecké soutěži Superstar. Svůj volný čas ráda tráví s přítelem a pejskem. Jejím velkým snem je otevřít si vlastní kavárnu. Doufá, že jí v soutěži pomůže její přátelská povaha. Narodila se ve znamení Bíka. 22 let. Kámo, tam jsou všichni Bíci. Hodně, hodně, hodně. Lvi a Bíci. No. Lvy a bíci, to jo, to je pravda. Adela, koukám, 75 tisíc na Instagramu. Hmm. Uh. Ona chodí s fotbalistou. Fakt? Jo. A... Ty vůbec, já si myslím, že Áďa, že, to, že vůbec na to není stavena. Já ji znám. Jo, je, já, ji neznám vůbec. Já ji znám prostě ze Superstar, neříkám, že jsem nějaký nejlepší kamarád, nebo nějaký fakt jako, že její blízký, to vůbec ne. Ale tak, jak jsem ji já poznal, tak jsem viděl, že je to fakt holka jako z Prahy, která budu moc rád, když mě jako překvapí v té soutěži. Uh -huh. Ale nemyslím si, že se to stane uh -huh. úplně. Uh, asi nemám taky jako nějaký názor, jelikož ji neznám, tak ji nechci uh, tady nějak schazovat rozhodně, uh -huh. protože si vytvořím názor, až to uvidím. Uh -huh. Ale asi taky za mě nebude patřit úplně k nějakým jako větším uh, favoritům. Ale zase na jednu stranu jakoby zapomínáme dost na to, že musíme i ocenit každého člověka, který se nějakým způsobem rozhodne to dát, protože to není... No není, jenže oni sami neví, do čeho jdou. Jo, takže zase na druhou stranu uh, vem si Vojta, no, zase to Vojta to... draho koupil, kámo, vlastně taky dal se do toho a za dva dny odjel, kámo. Za dva dny, to, je, to bylo pro nás. Byl tam, byl tam třeba deset dní. Že dobře, je, jako? dobře Víš, jako, ale že... prostě jako prostě ne, to, ale že tak no. jako by, o to je to právě horší, jako když je, ty nevíš, do čeho jdeš, že jo, jako. Uh -huh. Víš, jako takhle to myslím, jako že, no, tak zase, jako tak jdeš zase, do toho, zase prostě. o jako. to, to, může být lepší, že si řekneš, ježiš, to není zase takový, chápeš. No, jako. Jsou, jsou na to, jako si myslím, že na to je subjektivní názor, kámo. Hodně. Tak jsem zrej na ADLu, uvidíme. Uh, máme tady dalšího a je to Samuel Pirát Krištofič. A já si myslím, že to je výherce Survivora. Já se, já se bojím. Já mu fandím. Já mám strach. Já mám strach z toho, aby to nebylo dost podobné jako s Gáborem Borárošem. Vůbec. Tak, Kámo, tohle přesně, víš co? Já jsem nad tím dneska přemýšlel. A přesně jsem se bál, že, se mě, že mi řekneš tohle. Jenže, Kámo, Gábor a Pirát jsou fakt úplně rozdílní lidi úplně kámo, to je, já nevím, to je Jenga Yang kámo, úplně, protože Pirát fakt za těma věcma jakože hoří kámo. Gábor ne, kámo, ten dostal všechno na podnose. Ale podívej se, kámo, Pirát porazil Vémolu, kámo, člověka, který si myslel, že nikdy v životě neporazí. Je to bojovník jako prase, ať už nejenom v kleci, ale i v životě, kámo, protože hodněkrát byl fakt jako, že na dně, mm -hmm. protože měl, má za sebou prohry, který by ostatní zápasníky fakt položili, kámo. A on se vrátil ještě silnější a porazil Vémolu. Víš, jakože je jednou z největších zápasníků u nás a prostě a hned mu ten hype šel strašně nahoru. Zeptám se ti, ty, ty mi v tomhle to můžeš odpovědět, no. protože já se v tom úplně tolik nevyznám. Je Pirát jeden ze zápasníků, který často řeší váhu, nebo ne? Jo, umím jo? Schazovat. Umí schazovat. Víš, protože se to dělí, ne? Jsou, jo, jsou jo. zápasníci, který to tolik nemusí hrotit. Ne, já si a myslím, jsou... že on v reálu, tenhle člověk má třeba přes 100 kilo a chodí, Fakt? chodí 8 čtyrku. Takže je zvyklý na schazování. To znamená, že by měl mít relativní držet, výhodu. Držet dietu, tady no. to on umí, kámo. Stoprocentně. Hustý, hustý. Uh, no, ne, já, já, jsem, já jsem to myslel z toho důvodu, že uh, Gábor vlastně, mě tam strašně mrzelo to, že on když tam byl, tak on vypadal fantasticky. Jakoby v rámci té hry on byl vtipný, uměl udržet skvěle kolektiv, ale ty zranění. Víš, a... A právě nevím, jak na tom je uh, kondičně Pirát v rámci toho, jestli mu to bude stát za to se mm -hmm. úplně zhuntovat, když Kort teďka, když má nastartováno, jako nikdy v životě kariéru neměl, víš? Jako z tohohle hlediska mm, se, se bojím. Ale já si zase myslím, že on je natolik takový bojovník, kámo, že... Jo? Mm, a zase na druhou stranu, kámo, má tam svého šéfa z OKTAGONu, že jo? Teď mu řekne, hele, kámo, uh, budeš mít zápas za tři měsíce, vole, jdu třeba. Jo. Jo, jako, nemusí Jasný. to tak být Ale zase ře? na jednu stranu, jakoby, dává to všichni, smysl. Ne, Na jednu stranu všichni známe šéfa z oktagonu a víme, že ten si umí propočítat věci a ví, že čím díl Pirát bude v té hře, tím, tak tím víc, větší hype tím větší může, hype může, mít, může mít. A jak říkal pan šéf z oktagonu, že chce, aby oktagon nebyl branej jako organizace, ale jako sport. Hm. jsem se dozvěděl. Jo, taky jsem. Taky jsem to věděl. Víš? Jsem to věděl. Takže. Pirát, jsem nadšený, že tam je. Já mám obrovskou radost. Ohromno... Baví mě jeho vtip, kámo, baví jo. mě, jaký je. Taky. bude strašně lidi, kámo, zase na druhou stranu. Lidi ho budou mít hrozně rádi, protože on je takový, uh, on je lidský. A vím stoprocentně, s kým půjde do aliance. Vím, kdo s ním bude jako stoprocentně v tom. No, je kdo. to Sebastian. Protože Sebastian má velký přehled uh, v bojových sportech. Mm -hmm. Sebastian mega, jako fakt jako. No, ale ne. je dost podobný tobě v tomhle, mm -hmm. že on si podle mě s ním bude, sedne si s ním yeah, yeah, yeah. a srandy pojedou a dokáže se s ním bavit hodiny jakoby, o tady těch věcech. Uh -huh. jako, uh -huh. A znaj, podle mě i navážou kontakty skrze, že třeba uh, Seba se zná dost s těma s malaché, lidma, chém, s, a tady, a s lidma uh -huh. z té scény, že s hodněma spároval Seba jako v Liberci, v MMA uh -huh. Liberec a tak. Takže si myslím, že tam může pro Sebastiana vzniknout dobrá vazba v rámci Piráta. Uh -huh. A oni uh -huh. si myslím, že můžou být Dost vůči aliance v rámci toho, že budou vyhrávat ty fyzické výzvy. Jako. Ale to uvidíme, kámo. Se podívej, že v té druhé... Tam jsou taky zdatní. Jo. Kámo. Jo, jo, jo. Tam je hasič vole. Uh, jsou tam, jsou tam jo. sami sportovky nějak, kámo. Je A... tam ta cíglerová, jo. kámo. Ty A myslím vole. si, že nechci, nechci úplně hádat. Predikovat. Ale predikovat. Ale myslím si, že prvních třeba čtyři vole vyhrávají. Vyhrávají čtyři... vyhrávají lovci. lovci. Mm -hmm protože ty lovci, uh, už jenom to, že se jmenují lovci, kámo. oni budou chtít lovit. Já oni jenom chci oni, říct, oni mají je... ohromnou motivaci prosím. Já jenom chci říct, že ani nevím, proč jako ty uh, ty slavné osobnosti se berou jako uh, že, že ten druhý tým oproti ním, vlastně ty lovci se berou jako outsideri, proč? Uh, já si myslím, Jenom proto, že, to... že nejsou známí, kámo. Jo, tak to, tak, tak jinak jako tisíckrát ta... na to může být úplně tisíckrát jinak. Úplně, když jsme to viděli už v těch předešlých, jako prostě jako. Sě. Takže jsem Sě. mega zvědavý. No máme tam posledního. Máme tam posledního. Je to? Mickey Je to Mikýř, kámo. To Mikýř. Je to Mikýř. to mě to A... mega překvapilo, že tam je tenhle týpek. Uh... Já ho mám hrozně rád, kámo, mám rád jeho názory, mám rád jeho humor. E, jsem zvědavý, jestli bude pochopen, kámo, v rámci toho, jaký humor má, specifický. Mm -hmm. Jestli ten humor tam bude prosazovat, e, jestli vůbec bude oblíbený v tom, kámo, kmeni, nebo jsem na to fakt zvědavý, kámo. Protože třeba někdo tu jeho, ten jeho vtip neveme, že jo? Mikýře že vlastně ani Piráta nemusíme číst, medailonky si myslím. Že asi lidi, lidi asi jako vůbec o, o koho jde. A na Mikýře jsem teda hodně zvědavý, už jenom z toho důvodu, že. Uh, četl jsem uh, dva tábory na, na sociálních sítích, na fórech uh, ohledně Survivoru. Jeden tábor je, který se nemůže dočkat na Mikýře, mm. že jo, mega, mega milou. A druhý tábor je takový ten, že jsou jeho fanoušci, ale že si říkají, že ty vole, tak ty jsi jako takovýhle troller, vole, víš, jakoby, že... Máš to že... Možná to je právě proto, aby to mohl potom celý vytrolit, kámo. kámo. Jakože umíky si nejsem jistý u ničeho, ale rozhodně si jsem si jistý jedný věci, že to je velice inteligentní člověk. Hrozný. Zároveň je to sporták, protože víme, že má za sebou docela slušnou kariéru snowboardisty. Uh -huh. A jsem na něho mega zvědavý. Já taky, kámo. Já si myslím právě to, jak někdo říká, že je troller, jako výborný. Já se bojím, že on to vytrolí hrozně. Že on se vrátí a třeba nikomu nedá ani ale rozhovor. Víš, že... co je další věc, že teďka to budu trošku přirovnávat k věci, která není úplně moc přirovnatelná, ale šéf um, před dvouma rokama tak uh, manželka tam přihlásila toho Martina Pecinu. Ten, mm -hmm. ten co to vyhrál. Mm -hmm. A on tam byl taky jako troller. On, tam, on byl, to byl člověk, který absolutně neuznával tyhle ty soutěže, je to člověk, který ani úplně nesleduje televizi a takhle a vlastně si tam z toho víceméně dělal nějakým způsobem jako srandu mm. nebo nebral to vážně, ale vařil fantasticky. Ale postupem času asi bylo na něm vidět, že, uh, že cítil to, že už uh, ho sledují lidi a že ho mají rádi lidi a vzal to vážně. A známá osoba, kámo. To je taky pravda, no nebyl známá osoba a hlavně já věřím tomu, že Mikyř vyjde z toho a nikomu nedá rozhovor a všechno si dá na svůj YouTube, jo. A udělá rozhovor sám za sebou, Ale zase kam e, jako víme, jak chodí smlouvy, Jako na jednu stranu prostě jako si podepsal smlouvy, jako jinak bys tam nebyl, že Kámo, já zase si myslím, že on je takový frajer, že jste dokázal prostě pošetřit. Víš, že řekl, OK, já tam půjdu. Na stranu je to tak ohromný jméno, který prostě ta televize nemohla odmítnout. Jako. Já. já si myslím, že tam a řekl třeba, No, já tam půjdu, ale po skončení nebudu s nikým dělat rozhovory na váš nějaký úkor, nebudete mě zastupovat a tady Jsem to. strašně zvědavý. Já taky, kam. Jako, já bych ho tady chtěl mít moc. Jako, když řeknu za sebe jména, na kterých se nejvíc těším. Sebastian, Hatris, Pirát, Mikýř. Taky. Úplně stejně. Úplně stejný to mám. Úplně stejně. Jo? Těším se tady na to. Uh, no. Samozřejmě, že mluvím jako převážně o známějších lidech. Jako ale nechám se Tak ty si těšíš na hasiče, ne? I na hasiče se těším, ale těším se jakoby stejně, kámo, minul, uh, v minulém Survivoru taky jsem nakonec uh, byl ohromný fanoušek Johanky, která byla taky z kmene, uh, méně známých lidí. Ano. Víš, jako ve výsledku si to favorita... Stát, že i Nik Čakabátová, kámo, bude jedna z nejlepších, že jo? Kámo, klidně, jako. Proč ne? Ty vole. No, takže se těším, kámo, těším se, až to začne, začíná to 27. druhý, ne? Je první díl. První díl a tenhle ten díl vyjde předtím. No to no, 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 no To znamená, že se budete moc těšit společně s náma. A my se budeme těšit, jako blázní. Možná někdy uděláme nějaký live stream. Já, já uh, ze sledování kámo, jak budeme já. koukat na survivor. Protože jsme se rozhodli, že budeme dělat uh, večery. Je to tak. Budeme dělat nějaký večery. Můžeme si zahrát třeba i o to, že někdo může sledovat s náma. Přesně tak. Ale to ještě jakoby nějak přiblížíme a vymyslíme, aby to dávalo smysl. Jo, a zároveň stále i na našem Hero Hero je soutěž s Honzou z Masterchefa. V tom díle jsme... Někde jsme řekli, že dáváme... Ten poukaz, jak máme od Honzi na to otužování, uhum. že vezmeme někoho. Že bude někdo s náma. Že někdo s náma. Takže sledujte i naše Hero Hero. My jsme se teda rozhodli, že tenhle ten celý díl bude pouze na YouTube. Ano, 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 ano. Protože jsme si řekli, že před rokem jsme udělali úplně to samé a chtěli jsme to udělat ještě jednou. Přesně tak. uh, takže se nezlobte lidičky na Hero Hero, ale museli jsme zase obeznámit úplně všechny vším, protože by bylo hrozně nefér uh, lidi o to okrát. A zároveň vám všem děkujeme za podporu, za to, že nás sledujete. A jestli uh... chcete, aby Kuba nosil tuhle čepici každý díl kvůli Survivoru, napište to do komentářů. Když bude... Když bude... Vymýšlíš něco, co nejde vymyslet, kam. Kde... Když bude pod tímhle s tím videem víc jak 25 komentářů uh, chceme na hlavě Kubovu Čepici a musí to být od jedného člověka, ne od jednoho toho samého, no. tak budu mít na všechny díly ohledně Survivor tuhle Čepici na hlavě. Měl, jo? Takže a... Minimálně 25 komentářů. Dámy a pánové, těšíme se, děkujeme moc, mějte se krásně, vidíme se u dalšího dílu a já si myslím, že ten už další díl bude už s vypadnutím. S vypadnutím vším. S vypadnutím pím. Tak uvidíme, kdo tak to bude. Takže mějte krásně, vidíme se, Jakub Děkan. Jaroslav, Olach, reality, reality show, show podcast. Ide se.